Čus, zdraví vás Souky a vítám vás u dnešního videa, kde si ukážeme podle mého nejlepší přestupy uplynulé sezony v Premier League. Zmíním podle mého názoru 6 nejlepších přestupů, které si rozebereme i podrobněji, to znamená, že řeknu, jak danému týmu pomohli, a na konci videa si ještě ukážeme hráče, kteří by se do seznamu klidně mohli vejít, ale nebyli pro daný tým úplně klíčoví. Netradiční fotbalové čtení online, navíc originální grafikou a v neposlední řadě stále zdarma. Květnové vydání časopisu už je venku a odkaz máš v komentářích pod videem. By the way, stáhnout si ho můžeš pořád úplně za free. První jméno, které nesmí v mém seznamu chybět, je brazilský brankář Ederson. Jeden z nejlepších golmanů ve hře nohou, ideálně zapadl do systému Guardioli. Bravo je ve hře nohou taky skvělý, ale Ederson dokázal několikrát podřet svými skvělými reflexy i v bráně, což byl největší rozdíl oproti minulému roku. Dále musím vyzdvihnout i jeho výkopy do breaku, kdy je schopný trefit svého spoluhráče klidně na 60 metrů. Někteří z vás možná viděli i video, kde překonal nejdelší výkop z ruky a zapsal se tak do Guinnessovy knihy rekordů. Zůstaneme v Manchesteru City, a to konkrétně na pravé obraně, kam přišel z Tottenhamu Kyle Walker. Skvělý rychlý back, který se navíc z Manchesteru City uklidnil i na míči a na jeho spolupráci s De Bruynem a Sterlingem na pravé straně hřiště byla prostě radost pohledět. Walker patřil mezi nejlepší backy už v Tottenhamu, ale tuhle sezonu je ještě lepší, stejně jako celý tým Manchesteru City, který překonal dost rekordů. Tentokrát zmíním přestup, který se uskutečnil v zimním období na tradiční trase Southampton-Liverpool. Reds nutně potřebovali lídra obrany a podařilo se jim ho získat. Van Dijk se stal nejdražším obráncem světa. Od jeho příchodu ale obrana Liverpoolu funguje daleko lépe než dříve. Nebojí se vyvést míč a průnikovými přihrávkami hledat volné spoluhráče. Také má skoro každou hlavičku a málo kdy prohraje jakýkoliv souboj. Takže i za tak vysokou cenu považuji tento přestup za podařený. Dostaneme se do Tottenhamu a tam jsem vybral stopera Davidsona Sancheze z Ajaxu. Původně Pochettino určitě nepočítal s tím, že odehraje tolik zápasů, ale zranil se Toby Alderweireld a tak se Sanchez stal stabilním členem základní sestavy vedle Vertonghena a podle mého názoru si na jeho věk a první sezonu v Anglii počínal výborně. Hráč, který jde do každého souboje na 100%, podával celou sezonu stabilní výkony a podle mého názoru si místo v tomto seznamu zaslouží. Pátý hráč, kterého jsem vybral, je Nemanja Matic. Když odešel z Chelsea, věděl jsem, že bude chybět. Ale Conte mu chyběl ještě více, než jsem očekával. Jeden z nejlepších defenzivních štítů, který se pohybuje před stopery, tak vystužil střed hřiště Manchester United a pro Mourinha byl naprosto nepostradatelný. Kreativita sice není jeho silná stránka, ale od toho na hřišti není. Je to pavouk, který odebere neuvěřitelné množství míčů a dokáže hru sklidnit. Vedení z Chelsea si myslelo, že ho nahradí Bakayokem. Tomu se ale tato sezóna nepodařila a tak tento přestup považuji za velkou chybu Chelsea. A poslední hráč, kterého jsem do svého seznamu zařadil, nemůže být nikdo jiný než bůh této sezóny, Mohamed Salah. Ten hrál skvěle už v Římě, ale herní styl Kloppa, který chce poradit neustálý pressing a smrtící protiútoky, Salahovi nesmírně vyhovuje a i proto se stal jediným hráčem v historii Premier League, který dokázal za sezónu střelit 32 gólů. Bez něj by Liverpool určitě nebyl v top 4 a asi ani ve finále Ligy mistrů. Podrobnější analýzu jeho hry najdete v našem dřívějším videu, které vám zrovna vyskočilo vpravo nahoře. Tohle jsou za mě ty nejlepší přestupy, které se tuto sezonu uskutečnily. Samozřejmě bych ještě mohl zmínit třeba Aubameyanga s Lacazettem a Mkhitaryanem, kteří se v Arsenalu určitě nestratili a nepředvádí špatné výkony. Dále Alexis Sancheze, kterému se sice zpočátku v United nedařilo, ale postupně se dostával do formy, nebo Lukaka, který vstřelil v této sezóně Premier League 16 gólů. Ještě můžu zmínit Bernarda Silvu, který přišel z Monaka do City, Rudigera do Chelsea nebo Lindelofa do United. Tyto jména ale podle mě nebyly pro svůj tým tak stěžení, jako dříve zmiňovaní. To je pro dnešek tedy všechno. Do komentářů mi napište, který přestup byl podle vás nejlepší. Jinak příští týden se můžete těšit i na nejhorší přestupy této sezony v Premier League, takže se budu těšit u tohoto videa. Zatím se mějte. Čau čau.